To jsem já. To jsem já a to jsou 3 lidi. A těm já pomůžu. Ale musí to být něco velkého. Něco, co se mi nezvládnou. Takže já to udělám. A oni zase udělají něco pro 3 další lidi. To už je 9. A pak pomůžou dalším 3. Co blbne? Není možný. Co jako chce říct? Dobrá, to už stačí. Tak kdo nám řekne svůj názor, ano? Je to dobrý nápad. Šone? Je to blbost. Adame. Chci to být čestný. Na to většina lidí kašle. No a? Každej ne. No, Trevore, zdá se, že to tví spolužáci považují za utopickou představu. Hned si to vyhledáme. Jako dokonalý svět? Je to tak... No, jaké? Musí proto existovat slovo. Pomozte jí. Divný. Ujetý. Těžký. Blbý. Těžký. A co třeba možný? Je to možný. Sféra možností existuje kde? Kde je? Tady. Vy to dokážete. Můžete překvapit. Je to na vás.